já jsem Maki a vítám se dalších simíků, jsem opět chtěla říct Robloxu. Mám tady simíky, takhle na začátek, když ještě jakoby nehraju, tak tady budu mluvit o jednom komentáři, který se mi teďka ukázal pod prvním videem, vlastně do těch nových simíků, tohle dodatku a nikdo tady měl, nebudu zmiňovat, měl tady strašný problém, že jsem použila cheat na peníze, na těch 50 tisíc a chci se tomu trošku, nebo chci se tomu jakoby vyjádřit, nebo jak to říct. A já jsem psala i komentář na to reakčně, že si to můžete jako když tak najít. Ale pokud vím, tak nečítuju vůbec, jenom ohledně teda peněz takhle na začátku. Podle mě nejsem první ani poslední, kdo to udělá. Nýbrž jako u vás, nebo u někoho jiného, kdo třeba točí simíky. Ale pokud chcete už něco dělat, takhle když si tvoříte novýho simíka, tak ty peníze celkem potřebujete, protože co si budeme, ne všechny baráky stojí v částce 20 tisíc, který dostanete úplně na začátku a většinou všechny stojí dráž. Tohle ten teda sice byl levnej, ale co si budem, zbylo mi tam fakt málo a abych vám mohla teda ukázat všechny tyhle ty nové věci ohledně kráv, slepic či semínek, tak jsem ty peníze potřebovala, takže myslím si, že i kdybych si je nečítovala, tak neuvidíte nic v ten první díl a uvidíte to tak třeba za 10 dílů, jo. Takže asi tak, takže bylo to potřeba, komu to vadilo, s tím nic neudělám, už to tam bylo, takže asi tak. Jinak, jak jsem tady pokročila, já když hraju, stále zkoumám tenhle ten dodatek, jo, takže mám i jakoby jinou rodinu, kterou hraju a měla jsem teďka vyplý jakoby stárnutí, aby mi vlastně tato simíka nezestárla a co si jako furt uvažuji nad tím, že tohleto teda tady jako zruším ohledně toho, že tady to mám vždycky po těch dvou. Už ne u týhletý, ale už vím, jak se jakoby uživit jenom na tom, že jsem teda vegetariánka. Takhle četla jsem i komentář jedné holčiny, která je jak vegetariánka, tak i že nemá ráda laktozu, že to je obtížný. Můžeme si to teda prej tohleto vypnout ohledně toho, že musíme vařit jenom z těch surovin. Já si to vypínat nechci, protože mi to přijde dost zajímavý na tom, že vlastně si vařím jenom jedno jídlo, jo, ale myslím si, že pokročíme a budeme vařit pak jich víc. Co jediný, co jsem fakt jako si myslím, že je důležitý v tomhle dodatku, tak je ohledně toho, že musíte tady už používat tu objednávkovou donášku, ne ohledně jídel, ale ohledně potravin, který si tam jakoby můžete koupit. Navíc už vím, kde se brát teda tu mouku a cukr, to je celkem důležitý. Já si tady teda něco objednám a uvidíte, nebo ukážu vám, co jsem si objednala, ale říct si to pročtu sama. Řekla bych, že se tady celkem ty věci většinou vždycky opakujou, vždycky se to nechávám teda na tom, abych viděla úplně všechno, jak maso, ovoce, zelenina, knížky a tak. Co jsem si tady objednala, tak je v první řadě cibuli, nevím, jestli mám, fakt si nejsem jistá, ale možná jí mám, ale pro jistotu beru jí, protože je celkem důležitá. Najdeme tady konečně ten cukr a mouku, takže cukr jsem si dala 10x, vzala jsem si divoký granátový jablko, jsem chtěla říct, ok, vzala jsem si granátové jablko. Heřmánek, to je taky nová kytka a to si beru, protože to nemám, takže určitě beru. Hrušku, to si taky nejsem jistá, jako co tady mám. Samozřejmě se tady dají koupit ty přerostlý rostliny, který já jsem teďka sklidila a opět mi dýně jako nevyrostla tak, jak by měla, protože jí mám bílou a ne oranžovou. Na to musím ještě přijít, jakoby už se mi povedlo, že jsem měla oranžovou, ale po většinu jí mám vždycky bílou. Takže na to ještě musíme kouknout. 10x mouku, rybu si teda nekupuju, jinak všimla jsem si, že jak máme ty vajíčka nebo mlíko a tak, že jo, tak můžete vlastně tady objevit více druhů, jak vajec, tak i mléka. V inventáři vím, že mám čokoládový vajíčka, ty se dají jíst, teda jediný jako samotný, že je nemůžete vařit, jo. To mi přijde taky dost zajímavý, pečení, ne? Rajče si beru okurku, pak tuhletu houbu,
Tady nic. Jasný, tady mám totiž i zelený vejce. To mám, myslím, že taky zářivý orb, to si neberu. Černé fazole si beru, aby se mohly jakoby zase vařit víc jídel. A čokůvky si beru. Takže celkem dost. Teďka to zaplatíme, přijde nám týpek, který nám přinese ten balík a my to uklidíme do lednice. Zároveň, když si objednáváme takhle nějakou zeleninu či ovoce, pokud tam je nějaký nebo rybu, tak musíme otevřít nejdřív lednici a pak teprve se nám ukáže jakoby inventář lednice, kde vlastně budou ty věci, takže nemáte jakoby v inventáři, ale rovnou vám jdou do lednice. To mi přijde dost taky cool. Já jsem tady minule tady mluvila, myslím, že podle mě jsem to tam zmiňovala, že ten poznámkový blok je vedle. A právě zatím jsem získala jenom klasické vejce, k vylíhnutí, vejce zelený a to čokoládový. Máme to zrovna v inventáři, za to jsem celkem pyšná, ale už to mám zkažený, takže smůla. Co asi jsem zatím pochopila, tak je celkem, ne že pochopila, ale co se mi dost jako osvědčilo, tak je prostě hodně prodávat tyhle ty věci. Jako ty vajíčka a tak, protože za prvý, za 24 hodin se vám to stejně klazí a pak se vám to míchá s tím, co je zkažený a s tím, co není zkažený, takže to mi přijde dost jako napřed, takže většinou to hned prodám a čus a jdu si radši pro nový. Sem tam, se mi tam vždycky nějaký právě ukážou. Co jsem dotočila vlastně ten druhý díl, tak dáme mu samozřejmě dýško, jo, my budeme hodný a dáme mu dýško. Tak jsem byla vlastně na tom, v tom parku u toho týpka a u něj jsem si pořídila nějaký oblečky, mám tady myslím, že už jenom jeden, oranžový setr se zelenýma kalhotama, můžeme oblíkat jak psy, ty tam jsou taky, krávy, čelamy, králíky i slepice i lišky. Co jediný mi přijde dost naprt, jo. Tak když si vlastně někoho oblíknete, já si rovnou, ne, zasadím nějaký kytky, ale jsem úplně v řiti, protože nemám místo, jo. Co máme tady? Rajče, keř, tak my rajče a papriku máme, super, ale to je jedno, i tak jsem si to radši koupila. A ty kytky mě trošku rozčulou, protože bych chtěla i kytky. Tak kytky dáme sem. Zatím čtyři by mi měly stačit. Protože jsem si koupila co asi jenom jednu, že jo? Ne, takra a sakra. Tak já už jich tady mám víc, to nevadí. Tak si tam dáme jich víc, dáme tam i tuhletu, jo, heřmánek, pardon, a sedmi krásku, protože jsem tam četla, že heřmánek se dá získat právě z té sedmi krásky. Tak máme aspoň tady nějaký kytičky, kde jsem to skončila. Jo, ohledně toho, když oblíknete nějaký to zvíře nebo tak a vlastně máte jakoby vypnutý i to stárnutí těch simíků, tak ty zvířata ve vašem okolí furt stárnou. Což mi přijde strašná škoda, protože já jsem se tam strašně moc krát už s kamarádila s nějakým králíkem a takhle. Sešku mi to zatím moc nejde, ale s králíkem je zajímavý, že některý králíci jsou fakt jako vybíraví a takový i nafrněný mi trošku přijdou, jo. Vím, že jsem tam narazila na takovou hezkou bežovou králičí holku, prostě byla nafrněná taková jako fakt s vysokým nosem, takže to, s tou jsem se moc neskamarádila, ale stárnou, to je úplně nejvíc na prd. A vlastně, když umřou, tak se vám, jakoby za koho hrajete, tak se vám vrátí ty věci, které jste mu oblíkli. Takže asi to je takový poznatek a na co jsem trošku, nebo co já asi víc preferuju, teďka mě asi někteří lidi z vás ukamenujou, jo, ale když už mám nějaký starý slepice, či kohouty, mohla bych si možná vysadit ty vajíčka, že jo, protože tady mám čtyři, teďka se mi hodně často dávají, že mám vajíčka k vylíhnutí. Tak, vlastně ty starý slepice, že máte mladý, dospělý a starý. A kuřata samozřejmě. Tak ty starý většinou už posílám v kurníku, že je dám, jak to říct, dám je jakoby do... přeměním je v maso. Nevím, jak to podat líp, jo. Přeměním je v maso. Protože pokaždý, když vám někdo jakoby umře takhle u vás, tak vám tam přijde i smrtka a je to takový strašně zdlouhavý, jako chápu, je to smutný, neříkám, ale v té hře se mi to moc nehodí, protože najednou si toho strašně lidí moc všímá a zase mě to zpomaluje, takže je většinou dám vám na maso a trošku jako odstrčím, jako zase je prostě využiju na něco jiného, a ne na vajíčka.
že pardon, kdo to nedělá, kdo to moc nemusí, ale takhle to asi já dělat budu. To je takový menší poznatek. Od minule myslím si, že jsem tady nic nevylepšila, nebo ani jsem nezměnila nějaký věci nebo tak. Snažím se furt, jakoby, jak dělat tu opravářskou věc, nebo prostě jako učit se opravářství, protože mi to přijde fakt jako dost výhodou. Ještě takhle, jakoby, jak furt jdeme do toho ekologického a takhle, takže to se furt učím. To je takový poznatek, teďka jsem byla i povýšená, ale my jsme vlastně úplně na začátku, protože tak trochu Maki to, že ho zvorala. Jsme to zvorali a šlo to prostě do kopru. Co dalšího, takový napad. Takže tyhle ty rostliny, které ještě jakoby nerostou, protože není na toto roční období, tak i ty se dají šlechtit, ale je blbý, že okolo nich jakoby nejdou ty partikly, takže nevím, jestli doušlechtit nebo ne. Teďka taky jsem nevěděla, jak to říct. No ale myslím si, že mě chápete. Tady si trošku pokecáme, povzbudit růst, no jasný, povzbudit růst, tady zrovna ne. Právě tady jednoho toho králíka teďka se se mnou chce povídat, jo, tady mám zrovna oblečený do krásných fialovo-modrých kalhotek a vypadá to božsky, jo, mně se to strašně líbí teda. S tímhletím mám celkem dobrý vztah, ten se mi myslím, že stará o tu naší, jak to říct, farmu. Nebo o ty rostliny, když jsou třeba zaplaveniny a tak, takže se mi o to hezky stará, což je úplně, řekla bych, že je dost výhodou se s nima seznámit, ale furt mě trošku, sakra, se jdu do práce. Máni vždycky já tady něco mám rozdělaný a vždycky mi jde do práce v tu nejvhodnější chvíli, jo. Ale je to super, je to strašná výhoda. Co je navíc skvělý, když vlastně mám jít z práce, ty si ještě běžeš hezky pokecat, vím, že jsi unavená, ale prostě, no, ty mě možná po cestě uchrápneš, no to nevadí, to vyřešíme pak. Tak, trochu už mi uchrápla, okej. Okay. No nic, já se vrátím zpátky pomalu domů a budem starat se dál. Jako teďka nad tím uvažuji, musím říct, že celý jakoby tohleto starání o zvířata, o rostliny mi zabije jako prostě celý skoro den. A říkám si, tyjo, jestli s ní budu chtít vůbec nějakou rodinu. Zatím je teda mladá dospělá, jo. Ale s těma dětma to musí být jako mnohem těžší, horší, nevím. Jinak pod info mám tady zasazenou teda dýni, lilka a houby. Ty si myslím, že ještě nedělala ty velký. Jinak právě tady jsem si sklidila hezký salátek předostali, necelý 4 kilča, to by taky jako šlo. Zatím se mi nepovedlo, že bych měla víc těžký salát. Nevím, jaká je velká hmotnost, přerostlý melon je celkem dobrý, 43 a dýně ta je jako svým způsobem 27 kilo, jako dobrá, ale je bílá, jo, což jako není good, jo. Přitom kvalita je dokonalá, nevím, kde se jako stala chyba. Co se mi zatím nepovedlo, tak je, že bych ji někde předváděla, protože pokaždý, když něco bylo, tak tam zrovna byly třeba lamy, slepice, krávy a rostliny jsem furt jako nevychytala, takže naštěstí to furt nevím, jak to vypadá a jak to probíhá, tak což jsem možná jako ráda, protože aspoň to možná třeba uvidíme s váma, nebo uvidím to s váma, protože mám furt, budu mít furt ten první dojem, což si myslím, že je úplně nejlepší. Mi tady akorát napsalo, že moje slepice hnědá, že uvažuje o tom, že asi odejde, protože nemá má nedostatek péče. Zatím mi žádná nevodešla, jo, což se divím. Já vlastně jenom vyčistím kurník a nakrmím. Já se spíš jako ráda bavím s těma kuřátkama, ale určitě to napravíme, ale až samozřejmě bude den, teďka nebudu budit, ale to je taky super. Další poznatek, na který jsem teďka zapomněla, jo, jak tady mám to avokádo, tak ovoce se jmenuje avokádo, ale strom se avokádo nemenuje. Já jsem si jednou právě zasadila omylem dvě avokáda, protože jsem nevěděla, že to je avokádo, ale že to je hruška, jo. Protože hrušku je přelahodný, jo. Mně by napadlo, že to je hruška, ne, je to avokádo. Tak to si myslím, že jako taky trošku jako nevychytali ty jako vývojáři, že na to tak trochu, no, zapomněli tam napsat to avokádo, jo. Neříkám, že třeba se to tak jmenuje jako obecně ten strom, jo. Ale prostě, když tam vidíte ten strom, tak nevíte absolutně, že to je avokádo. Nevím, jestli to máte stejně, ale snad jo.
Akorát se mi všechno zaplenilo a můj krásný králíček mi tady už pomohl dvě rostliny odplavit, no samozřejmě by mohl pokračovat, jo, což asi jako nebude, protože toho je fakt hodně. Nevadí, já bych se s ním chtěla jako pokecat, ale opět jdu zalejvat, protože mám hodně kytek, že jo. Ale já si... už mi pomáhá krása, já se s ním pokecám. Jejda. Nemám moc náladu, nevadí. Celkem nám to kleslo, je to celkem těžké jako na to udržování, furt mít s nima jako dobrý vztah, protože jak dlouho s nima jakože nemluvíte nebo tak, tak už tady zase dolů, což je jako škoda, že vlastně furt musíte na tom pracovat, na tom kamarádství a tak. Zkusíme zjistit oblíbenou, neříkej, že to jsou vajíčka, ne, vajíčka to nejsou. Vezmám si dárek, celkem musím říct, že dávají dobrý dárky, já mám třeba krokus, jo, co jsme, čokoládový vejce, pecka, že je fakt, no prostě ty dárky jsou skvělý a zjistíme zase, teď máme fakt dobrý vztah. No nic, já mu to nechám a začnu se zase tady zajímat víc o svoji zahradu. Máme tady lišky a je dospělá karmínka, tu ještě myslím, že neznám, ne, opravdu neznám, nevadí. No jo, zatvici. Přitom tato slepice uvažuje o tom, že bude už jako na výlet pryč, ale přitom já s ním mám dobrý jako vztah, jo. Nevím, kde jí ta péče jako chybí. Když mi můžete napsat asi do komentářů, jestli vám fakt, ne že utekli, ale odešli na výpravu nebo někam, prostě chápeme se. Jinak furt si stěžuju na to, že ty lišky se mi sem dostanou, i když je to zavřený, jo. Nevím, to mi jako dost vadí, ale s tím jako nic neudělám. Vajíčko, já jsem chtěla vlastně minule ukázat, jak... Běž pro to vejce. Vyhlíhnout vejce. My jsme se to neukazovali vlastně v tom druhém díle, protože jsem ty vajíčka ještě myslím, že neměla nebo tak. Ale koukejte na to, to je tak roztomilý, jak se to vylíhne. Tohle dáme dopryč. A prostě to je úplně ňuňu. Tohle je strašně hezká, jakoby je ta animace. Obecně, i když tohle to dělat nebudete, tak stejně se vám vylíhnou, jo, když to jako nebudete dělat. Takže úplně pohoda, že s tím prostě nemusíte jako nic dělat, jo. Vejce k vylíhnutí zase opět, no. Asi už budu mít nadále jenom samý vejce k vylíhnutí. Ne, že by mi to vadilo, ale je to takové nesympatické, protože chci klasický vajíčka, že jo. No a kdo by jednoduše nechtěl. No nic, já si myslím, že tady se to mohli ukončit. Trošku jsme opět začali pěstovat teda tu přerostlou rostlinu, nebo plodinu. Vajíčka se nám hezky vylíhly, nebo zatím jenom jedno. Čekám ještě na ty dvě krásný. Já bych chtěla strašně, aby v tom dalším díle bychom šli na tu výstavu těch plodin, ale ne, že by se mi to jako vedlo zatím na to natrefit, že by to zrovna pořádali. Asi tak. Uvidíme, máme krásný jaro, uvidíme, co budu mít příště, pokud nebudu opět hrát, takže asi tak. Když tak mi napište do komentářů, na co jsem se ptala, po případě nějaký novinky ještě a tak. Asi tak, mějte se krásně a někdy příště, takže čus.